Sedím v taxíku a kvátám, abych už byl v posteli s Barbarou, no ale nebo sedím v taxíku a kvátám, abych už byl v posteli s Mary. No, přesně tak. Vrhodíme se po krk v latexu. Jo, tak v tom já vám nepomůžu, já natírat neumím. Ale to můj Cyrílek taky ne, on nehne ani prsten, jo, ale ani prsten, teplouš jeden lína. Začínám přicházet na puť. To je to hroznýho, viď? Jo, setmělo se, tak musel ukončit hru. Uka, já se podívám. Ne, já ty noviny potřebuju, já chci! Ten je, počkejte, jsme ochutili. Ten je, hele, víš co? Za to, že se ti tak povedl, já ti ho teda nechci. Bude ledos. Kdo chce proti ledosti, tak já vám dám. No a protože jste to takhle krásně zvládli, byly to těžké úkoly. Shake, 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 shake
Jsme vylepšili, samozřejmě zbarvili a ty... Dneska mohli přiběhnout do vašeho města, protože takovýhle přijetí v takovýmhle krásném městě s spoustou báječných lidí, to je to nejkrásnější, co jsme si dneska mohli přijet. Tady máme košičku končky. Hnete, no, výborně, výborně. Dobrý, už mají všichni tři. Máme už dobrý, všichni? Ona už má. Jo, jo. Dej prste spouště. Vystoupení Šárka Kučerová. Pojď se mnou cestou známou, pojď aspoň jedenkrát. Vlátí mi utajených cítů, si černou labutí, mou černou labutí, společně smrnutí. Rozhnou stromek, tak stromečku, cvič, jsem šikovnej. Tak se to anděl dokázal. Krása, Mikuláši, krása.